Slyšet od něho, ať nám teď hezky řekne, a jenom to mě zajímá, kdo má dostat ty léky. Prosím vás, ty vaše léky jsou pro koho? Iskat da znájat, za kavo je lékařstvo to. Tak co, pane Milodragoviči, pro koho jsou ty léky? Takže léky zůstávají. A dost. Naschle. Tak jdeme, pojďte. Jdeme. Koze. Prosím, pro koze. Léky pro koze. Ať mu je vrátím.